RegioJet. Hrdina malých dětí, které poprvé v životě zjišťují, že jedinou dobrou žlutou věcí na světě nejsou jen banány a minioni. Příjezd této zářivé soupravy, svítící ve dne jasněji než slunce na jadranské dovolené, je promrňata událostí roku. A o to pak dostanou větší ránu, když začnou takzvaným RJem dojíždět. Protože je to bída. Vydejme se spolu na imaginární cestu po České republice, takže čas vyrazit na stránky RegioJetu a vybrat si třídu. Ty ne, zales prosím tě. Standard. Většina z nás sáhne po třídě Standard, ve které máte na výběr dvě možnosti. Otevřený vůz Astra nebo klasické kupéčko. V Astře zíráte celou cestu do černého zrcadla, ze kterého vás hypnotizuje odlesk vašeho děsivého ksichtu. Tedy oficiálně se to nazývá RegioJet zábavní portál, ale zábavu v něm naleznou jen padesátníci, kteří v kapse stále nosí mobil aligátor. V kupéčku naopak čelíte přímému očnímu kontaktu s ostatními osobami. A pokud vás už jen tento fakt neodradil, tak věřte, bude to jen horší. Můžete se totiž setkat s různou škálou děsivých existencí, od takzvaných smradlavých braníků, tedy týpků, u kterých bych podle smradové škály typoval, že odešli z 50-hodinové šichty v továrně na Bertíkovy fazolky, nebo rádoby biznismenů, kteří po hodině hlasitých Bluetooth rozhovorů oznámí, že jdou do meziprostoru, což je tajný kód pro zakouřici. Také se můžete potkat s takzvanými výhodnými balíčky 2+1, neboli rodiny s dětmi. Pak si hoďte kostkou, jestli bude dítě uraženě mlčet, což je slast, nebo řvát jak jako ono při provedení Memphis, Tennessee. Což už moc slast není. Hodnocení 3 soupravy z 5. Astra. Tam, kde je v létě 13,5 stupně, když je venku 30. Doporučuji si tady na výlet k babičce přibalit zimní kožich, ušanku a možná jeden přímotop. Pořád je to ale lepší než České dráhy. Tam bych doporučoval oblepit si tělo celou kolonii veverek. Jinak vystoupíte po 4hodinové cestě ve formě ledové kry. Takové, že by záviděl i ledovec, který sejmul Titanic. Aspoň ta káva je zadarmo. Hodnocení 4 soupravy z 5. Kšt, zala zpátky. Pardon. Pro rozmazlenější je tu třída Relax. Pokud si myslíte, že si tu odpočinete, tak jste naivnější než člověk, který věří, že sushi v RegioJetu je dobrý nápad. Tahle souprava je totiž jako med na pracovní zájezdy. Pokaždé tu jede grupa alespoň 10 lidí, kteří během cesty na sebe povykují pracovní inside joky a nemůžou se dočkat společností placeného lyžování na horách. Pardon, říká se tomu team building. A samozřejmě, každý z nich si musí povinně objednat jeden sushi set. Řekněte mi, jaký sadista by si chtěl objednat sushi v RegioJetu. Kde vyloví růžová posádka na dráze Košice Praha čerstvou rybu? V zatopených dolech u Karviné? Vážně, kdo si při zdravém rozumu objedná sushi v dopravním prostředku, kde croissanty zažili i druhohory? A když už mluvíme o jídle, koláčky! Vidět tohle krasavce na talíři je nejvíc blest moment celého RegioJetu. Je jedno, jestli je makový, tvarohový nebo jablečný. U koláčků jsme si všichni rovni. Za 15 korun dostanete zlomek ráje a tahle cena se nezměnila snad za celý můj život. Zapomeňte na protiinflační dluhopisy. RegioJetovské koláčky jsou vůči inflaci imunní. Možná by si z nich měla naše vláda vzít příklad. 3,5 soupravy z 5. Tak jo. Vylez ven, low costé. Pokud jste jako já a snažíte se šetřit, dřív nebo později skončíte v low costu. Na papíře zní všechno fajn, jen oželím kávičku zdarma a pojedu. Ale RegioJet si na vás přichystal chyták, nejsou tady nabíječky. Snad ve všech rychlících byste si v dnešní době mohli u sedačky mobil dobít, ale žluťásek vám dá velký sluníčkový prostředníček a můžete si jít brečet leda na řepkové pole. A to jsme jenom na začátku problémů. Po rezervaci vám přijde taková hromada mailů, které byste těžko hledali i u vaší babičky po registraci nové Kaufland karty. Běžné zakoupení jízdenky končí mailem s jízdenkou, ale v low costu dostanete k tomu lístek do loterie a zábavního parku v jednom. Pár minut, nebo v lepším případě pár hodin před odjezdem dostanete mail, že se váš vůz změnil. Řeknete si, OK, prostě si sednu na to číslo v daném voze a čau. Tady ale nastává skvělá hra jménem žluťásková ne až tak moc zábavná schovávaná na ne až tak moc čistých RegioJet sedačkách.
Každá třída má totiž jiné číslování sedadel. Standard, relax a low cost má každý jiný rozsah a tak na některé nešťastníky nevyjde jejich původní číslo sedadla. Ve výsledku se tady se všemi honíte a snažíte si aspoň někde sednout, s tím, co posádka RegioJetu krčí zoufalstvím ramena. A já se jim vlastně vůbec nedivím. Já už bych se dávno šel odstresovat do meziprostoru. V low costu prostě nikdy nevíte. Můžete být posazeni do biznesu jako král nebo dostat sedačku bez nabíječky. Hlavní je si vůbec sednout, ale ne vždy můžete mít takové štěstí. A pokud je nejhůř, vždycky můžete najít místo na chodbě u záchodu. Tam se razí moto japonských zahrad. Klid a krásná vůně. Hodnocení low costu 1 souprava z 5. Bonusová třída. Před Vánoci RegioJet občas vytasí kartu v podobě Internet Café, což je svojí vzácností takový RegioJet jednorožec. V tomto voze se nemůžete během cesty opřít, protože vám sedačky končí v půlce zad a nemáte si ani kde odložit kufry, takže se válí přes celou ličku. Připadám se tam spíš jak na útěku z Afghánistánu, než na cestě do hranic na Moravě. Hodnocení Internet Café, za tu vzácnost přidávám body, takže 2 soupravy z 5. A na závěr je tu business kupé, kde si můžete objednat 4patrový dort, sáček heroinu nebo 20 minut s prostitutkou. 5 z 5.